a jiskra splanula. By now you've all heard the rumors. We're here to give you the facts. What people call Area 51 is just a government research facility. There are no bizarre medical experiments. There are no space aliens. And everything at Area 51 is totally under control. The conspiracy is no longer a theory. Area 51, available now with online play. Rated M for mature. Now, any questions? Midway. V červenci 1947 cizí kosmická loď havarovala poblíž Roosevelu v Novém Mexiku USA. Sorry. Plavidlo bylo zrekvírováno US Air Force a převezeno do oblasti 51 Nevada. Ukryto 3 míle pod povrchem pouště se zadržovaní Graves bouří a nakonec přijmou dohodu s Illumináty prostřednictvím pana Whitea, kterou rabuje Philip Proctor. Kteří jim poskytnou lidské zdroje výměnou za technologie, spojení sil šediváků a lidských vědců jako doktora Grace a doktora Winstona Kroeje, kterou debuje Ian Abercrombie, dalo vzniknout stvořením Theta, kteří přenášeli smrtící patogen, který měl bez vědomí šediváků měl být ilumináty použit na vyhubení lidstva. US Air Force okamžitě dává dohromady plán na získání základny zpět pod kontrolu a sestavuje tým rychlé reakce Quick Reaction Force pod vedením majora Bridgersa, kterého dabuje Powers Boty. Tým infiltruje základnu, ale i hned po přístupu do nižších pater je komunikace ztracená a tým se pohřešuje. Major Bridges dá dohromady nový tým Hazmat, kterého se budeme účastnit, dámy a pánové, i my, jakožto specialista Ethan Cole, kterou bude dabovat David Duchovny, a dále nás na misi budou doprovázet vedoucí týmu Ramirez, McCann a Crispy. Tak dámy a pánové, tímto vás oficiálně vítám u mého nového let's play na hru Area 51, nebo česky to můžeme nazvat Oblast 51. A jak si, ano, už to děláme vícekrát, protože se na mě došlápla americká armáda. Vysledte svém, a dokonce mi vyply nejenom Twitch, a dokonce mi vyply internet včera, dámy a pánové. Takže to bylo velmi, velice krušný, nikomu nepřeju, absolutně. Těch 24 hodin výslechu a podobně, to, co se mnou provádí, to bych napsal ani mimozemšťanové, který nás přišel vyhubit. Absolutně ne, dámy a pánové. Tak dámy a pánové, můžeme si všimnout, že ve hře máme českou lokalizaci. Můžu zmínit, je to od Mrazíka, tím tomu děkujeme. Zpráva profilu, ano, hráč 1, tak se. Tak, vytvoříme se, dámy a pánové, nový profil, začneme hru úplně od začátku. Je tam. Nezlob, kámo. Tak, uděláme si, dámy a pánové, rychle první nastavení. Už tam nefunguje myš, nefunguje nám klávesnice. A skrči, takže dobrý, já jsem se nastavil aspoň ovládání, takže to bude tak nějak fungovat. Já jsem dement, já jsem maximální dement, protože tady je někde baterka. A mně by to stačilo, já to v celku akorát nepotřebuju, ale...
Tak, já si dám na Xcode, to mám připravený na myš, bohužel zase myš nemám nainstalovanou a samotná hra bohužel nebere boční tlačítka, tak to se dá upravit, pokud máte na to nějaký program, software nebo nějakou aplikaci, není problém, ono to vezme, ale to momentálně nemáme připravený, ani to snad nebude potřeba, tak to nebudeme hrotit. Tak, to bychom měli tohle, stav ukládání online, ano, online nemůžeme být, nebo můžeme být, ale online se nezahrajeme. Další zajímavost, dámy a pánové, k této hře je to, že v podstatě původní verzi, kterou vydala Midway, tak už v podstatě neexistuje, studio asi zkrachovalo, nedá se koupit, nedá se na internetu sehnat a hra je nehratelná. Proto tuto verzi, kterou vidíme teď, kterou hrajeme, tak je oficiálně přijímutá a financovaná letectvem Spojených států amerických a pod jejich vlastně nějak taktovkou je jakoby sponzorovaná ta hra. A pro americkou internet nebo pro americkou veřejnost je zdarma hra, je naprosto free a bohužel pro Evropu je potřeba crack, protože je potřeba být online, je potřeba být připojen k síti i proto, aby jsme hráli single player nebo hru pro jednoho hráče. A v Evropě je na to crack a Amerika to má free. Dále, dámy a pánové, si můžete všimnout, že jedeme updateovanou verzi 1.1.8.9.0.0.7U, což je verze 1.2 a je to update, jediný verze, univerzální patch. Tak, já si nastavím ještě audio video, zkontrolujeme, že tam máme 1080p, dámy a pánové, hra nemá absolutně problém s 2K a možná by se dala i výš. Na to já osobně nemám monitor, tak to nevyzkoušíme, nám stačí bohatě Full HD. Doufám, že obraz bude pěkný, dámy a pánové, chvilku jsem se s tím hrál, doufám, že to bude za to stát. Dokonce včera jsem... Dobrý, no, v pohodě, to je jenom zvuk. Dokonce včera jste měli ořezaný nějaký bajty, bity a podobně, tak dneska už by to mělo být všechno pěkný. Doufám, že to bude za to stát. Tak, máme tady ještě nějaký nastavení, to je všechno online, to asi nemá cenu, bychom se museli registrovat a podobně. Tak dámy a pánové, já tam rovnou fouknu novou kampaň. Můžeme se podívat na nějaký extra, se tady hlasy v Area 51, něco o Ramirezovi, Crispy a Macken. Dobře. Dobře, tak dámy a pánové, podíváme se na to, jak se dubovaly hlasy ve Area 51. Můžete těšit na hvězdy, jako je David Duchovny, Marilyn Manson a podobně. It's an interesting challenge when you do voice acting. I enjoy it because it's fun to take really specific direction from the people that know the game so well. That was really good. Try one more this time. Whereas if I was acting and somebody tried to direct me that specifically, I'd tell them to go, you know. Take 66. Well, the thing about Area 51 that was interesting to me was that I'd be portraying an alien. Our enemy hides with the machinery of deception. And it seemed kind of... share a lot of similar feelings as I do. I have a distaste for mankind in general. Have you been able to establish communication with HAS Team Delta? Captain, you and your crew need to suit up now. You're going in. Area 51, the thing that attracted me to it is the same thing that attracts me to doing any film project. It's the story first. As a player, you're involved in the story and the creation of that story and survival and whatever. And you got something going. The thing about Area 51 is that it is such a kind of like an urban legend. So what we want to do is be able to get not only script, but characters in there that can actually bring this to life, to make you feel like maybe this is true, maybe this is possible somehow. The reason why we brought in the top talent is Powers Booth is a commanding performance and he's your leader. Let me remind you, gentlemen, we are in a hot zone. Marilyn Manson is a creepy alien. Are you comfortable being hunted? David Duchovny, I think we're all familiar with his prior roles as kind of the person who wants to believe in the conspiracy theories and aliens. By day three, I wanted to punch him in the face. By day seven, I did. All three of them just kind of combined to form a
a performance that just makes the game an authentic, interesting piece of work. Tavares, systems in your location aren't functioning properly. The backup power grid is failing. Your first objective is to get the generator online. Roger that. Yeah. Try one more time, and this time from the top of paragraph 3. Just give me a little more sense of creeping under my skin. When we come into the studio, my goal for the day with that particular actor is to get the best performance out of them possible and to make the game come to life. Kevin, these are reflections on your dead friends, basically. Once, after cleaning up a hot zone in Bisbee, Arizona, Crispy and I had to spend 10 days in quarantine. We really wanted David Duchovny just because, you know, the whole, you know, alien conspiracy, that type of thing, the government conspiracy, kind of really lended himself well to David. Your flesh tears so easily, your bones snap so quickly. So we wanted something really strange and different, and we thought, you know, Marilyn Manson would really be a cool voice for the games. Specialist, I want that elevator working. Pronto. Powers Booth was one of them, as a, you know, really kind of a stern, deep voice, you know, for the commander. One of the great things to me about playing video games is they're not movies. They kind of are, but they're not really. Now it seems that video games are so much like films that they really can be scary, so this seems like it will be a very scary game. The kind of realistic detail of the players and of what you're looking at on the screen is pretty amazing. I mean, it looked like an animated feature. Area 51 seems to fit that element of somewhat of cinema, but really it's gamer. If you're a gamer, you're going to enjoy playing this game. I think it adds a lot of relevance to a video game when you get really strong character actor voices. Powers Booth and David Duchovny. Powers Booth and Marilyn Manson. I like that company. Tak, dámy a pánové, můžeme pokračovat, podíváme se ještě na nějaký rychlý souhrn našich týmu členů, což je velitel týmu, Crispy, myslím, medic, a McCann je vědec. McCann je nějaký inženýr nebo nějaký odborník na naši problematiku. Tak, dámy a pánové, musím upozornit dopředu, bohužel teda, ač má hra kompletní českou lokalizaci, tak ve hře není jediné písmenko, doslova. Takže není jediný subscript, není tam jediný titulky, a to ani k dubovaným částem, ani cutscénám, ani full motion videu. Absolutně žádný titulky, ani v originále, tak ani český, bohužel. A je to škoda, když někdo je takhle línej, že ano. Tak já se pokusím, dámy a pánové, protože jinak budeme mít jako informace a podobně. Česky budou, to přeložený je, ale teda chybí bohužel titulky, tak já se pokusím něco říct o tom česky, co zaslechnu. Dámy a pane, omlouvám se, nemám to připravené dopředu, bude to prostě z odposlechu a bude to hodně mizerný. When I was first assigned to Hazmat Team Bravo, I thought Ramirez was the kind of by-the-book military who resented babysitting a team of lab rats. But mission after mission, Ramirez proved he deserved our respect. Not because of the bars on his shoulder, but because he respected us and the work we did. He was our captain, and we would have followed him anywhere. When I was first assigned, když jsem se poprvé přiřadil k jednotce Hazmat, slyšel jsem o nich různé fámy, že jsou to banda povaličů, takový nějaký šaškové za stolem a v laboratořích si zkouší své věci. Ale čím více jsme spolu prošli misí, tím více se Ramirez odhalil a je vážně zkušený. A naše jednotka začala věci akceptovat, protože jsme si rozuměli, navzájem jsme si rozuměli. A dneska je to velitel, za kterým bychom šli i do pekla. Nevím, proč to chodí dvakrát automaticky. Poprvé jsem to vypnul ty hlasy, ale to je jedno. To byl náš velitel Ramirez. Crispy. Crispy medic. Once after cleaning up a hot zone in Bisbee, Arizona, Crispy and I had to spend 10 days in quarantine. By day 3 I wanted to punch him in the face. By day 7 I did. In the dust up I slammed my head against the table, a concussion and 17 stitches. Since we were in quarantine, Crispy had to patch me up. It took me another week to recover, and Crispy stayed with me the entire time and didn't say a word.
once after cleaning up a hot zone in Bisbee. To poprvé, když jsme odešli z té zóny smrti, tak na mě neudělal moc velký dojem. Strávili jsme spolu 7 dní v karanténě. Všech 7 dní jsem mu chtěl dát pěstí každý den, ale 7. už jsem musel prostě. Vším byl podezřelej, nebyl to normální týpek. Ale musím říct, že mi tam vlastně zachránil život. A každou chvíli stál po mém boku. A to mě říkají, že jsem divnej. Tak, sorry, dáme a pánové, některé věci si musím připravit. Až pojedeme hru, pojedeme normálně levé, pojedeme normálně opředu. Já se to jenom potřebuji aspoň jednou srovnat v hlavě. McCann and I went to a strip club, and he actually bought a book. I gave a stripper $50 to take it from him and put it somewhere, you know, interesting. She did. McCann didn't even blink. He just asked her not to lose his place. Later I asked him if he got the book back. He grinned and shrugged, and he said that chapter 4 would never be the same. Tak když jsme jednou takhle s Crispim seděli v nějakém striptizovém baru, vytáhl 50 babek, přísahám, že nevím, odkud je mohl vytáhnout, to mohlo být zajímavý, ale udělal to, zaplatil a než byste mrkli, tak byl venku, protože říkal, že tam viděl nějaký blbečky a ty drogy nesnáší, že říká, že drogy změní člověka a už se to nedá vrátit. Omlouvám se, dámy a pánové. Jinak čeká nás, dámy a pánové, 4 videa, celá hra, můžu dopředu asi říct, má jediný 4 cutscény a prosím, maximálně se užijte, je to vrchol designu na rok, já jsem nezmínil, omlouvám se, dámy a pánové, hra byla v roce vydaná 2005, to řeknu ještě před startem, aby to bylo fakt tam úplně jasný, a na ten rok, dámy a pánové, je to nádherná grafika a opravdu krásně zpracovaná. Samotná hra už je horší, není to tak špatné, ale ty cutscény jsou opravdu výjimečné. Jinak, co jsem chtěl říct, já se momentálně k ním nedostanu, ještě jsme nezačali ani hru, a co jsem chtěl říct, tak je, dámy a pane, užijte si každou vteřinu té cutscény, protože v celé hře je asi 9 minut. Celá hra má 9 krásně epických cutscén. Tak to bylo všechno, co jsem chtěl říct, dámy a pane, to byl nějaký bonus. Tajný databanka, to pak budeme během hry sbírat takový nějaký tajné materiály, budeme je různě skenovat, sbírat podobně, tak to se nám pak otevře. Úprava profilu jasná, teda všechno mám nastavený, dámy a pánové, já si ještě jednou 100% zkontroluji to video, ať tam nemáme 200, nebo to bude katastrofa. Tak jenom tak jsem chtěl prostě si v půlce, skoro po 3 hodinách zkontrolovat, jestli tam mám Full HD. Já jsem z toho musel vyjet na hlavní menu a z té hry jsem vyjel na hlavní menu. Nastavil jsem 1080p, zkontroloval jsem, že tam bylo 1080p v pohodě. No a já jsem pak místo kampaně a pokračovat, to vám tam pak hodí automaticky, tak jsem dal novou a asi jsem si vymazal 3 hodiny. No nevadí, dámy a pánové, to se všechno může stát, stejně jako když vám vyhodí internet a podobně, to se všechno může stát. Dámy a pánové, dneska si zahrajeme Area 51. Bude to teda s českou lokalizací, hra je vydaná v roce 2005 Midway. A v současné době tedy free pro Ameriku a v Evropě je dostupný crack, i samotný patch, který i to řeší, i to připojení řeší. Tak dámy a pánové, Area 51. The tides of history have left me little choice. Historie mi dovolila se vybrat. Naši věci byly speciálně vybraní, aby dosáhli božího díla, něco významného. A my jsme měli tu možnost. A věřili jsme, že to děláme dobře. Ale toho dne se něco šaredně... Je opravdu hamba, že jsme veškerou tu investici času a našeho progresu
museli zničit. Hazmat, tým Delta. Odpovídá na nouzové volání z Area 51. Chlape, to tlačítko určitě jenom tak zlobí. Tam není požár. Zas to zlobí. Sadím se, že jde o cvičení. A neříkali, že to má být v karanténě. Chlape, připravit. Poslali Riddicka. Děláte prdel. Co to? Sakra. Ježiš, tady je velký! Střílej! A toho dne jsem zjistil, že už nic nebude stejné. Měla to být obyčejná mise. Jít dovnitř, zjistit biologické ohrožení a vypadnout. Ale cokoliv, nic mě nemohlo připravit na to, co jsem už zažil. Bylo to jiné. Divný prostředí. Hodně divný. Vládní konspirace. Tajné zbraně. Mimozemštění. A další věc. Nic z toho mě ale nepřipravilo, co jsem tam opravdu mohl zažít. A tohle je můj příběh. Naše vyprávění. Major Bridges. Ano, tady tým Bravo, hlásíme se do akce. Máme zajistit nějakou komunikaci s týmem Bravo. Půjdete tam. Powers Body, ano, ten náš velitel. Marilyn Manson jako Edgar. Oblast 51. Neznámá oblast. Hoši, smí se tady kouřit? Nespustím zase nějaký poplach, že ne? Vítej v Dreamlandu. To je předsunutá základna, která je na povrchu, dámy a pane. Jsme na povrchu stále. Tady to chodí trošku jinak, tak si dávej bacha, co děláš. Stále jsi v oblasti 51. Kámo, těch pixelů bys si dneska zasloužil trošku víc, a to nevadí. Vám, že to bude stačit, kámo, no ukáž, no fírovka to úplně není, dámy a pánové, ale dobrý. Jediný, za co bych teda v Area 51 absolutně vraždil, tak je ten movement. Hra je, dámy a pánové, původně vydaná 2005 na PlayStation 2 a je to cítit, ta PC verze je PC verze, ale jako ovládání je celkem dobrý, ale ta odpověď myši prostě... Cítím se jak zavřený v krabici trošku, nevadí. Tady je... Možná tebe budeme mokrá hrdá, trošku si to vyzkoušel. Dobře, dva... Já mu, abych nebyl úplnej na lidá, tak ti pomůžu. Okay. Dobrý, tak si odmám. Máme sundat pět cílů, první vyhrává. Mám si zjistit, jestli jsem nabitej.
You're going to have to use your sights on this one. Ready? On your mark? Get set. Připrav se. Jo. Když to vyčasujete dobře, jak to načtě vystřelí. Let's not keep them waiting. Move out. Vládo, nemusíme se absolutně ničeho bát, dámy a pánové, naši koup, jak si vydrží a ví, co dělají. Dobře. Kámo, se uklidíš. Dobře, jdeme na slivo, přijde tak já. Jo, já to nepřepínám, dobře. Dobře, to bych si přepnul ještě, sorry, dámy a pane, nakonec, ano, musím si udělat rychlý ovládání. Nejde. Asi přepnu. Ale to je potřeba použít. Jinak, dámy a panové, taky se na internetu řeší jedna věc, a to je, pokud vám hra neskáče. Já jsem to momentálně ještě neukázal, ale není problém. Je to vpravo nahoře, máme Fraps, dámy a panové, zapnutý a je to počtem snímku za vteřinu. Nikam nejdem už. To znamená to, že dáme pane, pokud já bych měl, já mám monitor 60 Hz, pokud máte vyšší frekvenci než 60p, nebudete moc skákat a budete dělat něco takovýhleho. A to je samozřejmě na draka, takže znamená to, že musíte někde v grafické kartě nastavit, prostě neuděláte to ve hře, co já zase do prdele dělám. Musíte někde prostě zamknout obrazovku, nebo aspoň tu hru se pokusit nějak zamknout na 60 nebo nižší obrázku za vteřinu. Tak a já bych chtěl... Jo, kámo, to je přesně ono. Zapneme si to, i to nemusím držet. Moc pěkný. Takže dámy a pánové, nejjednodušší metoda je prostě to nějak zamknout v nastavení grafické karty a pokud to nepůjde, tak zkuste zapnout Fraps a nahrávat to. Sice budete mít někde vytvořený soubor, ale podobně, ale zapne vám Fraps maximálně na 60. Pokud nebude nastavený a podobně, jak bude 29 a něco. Dobrý, tak tím jsme vyřešili skákání, doufám. To je tak asi jediný issue, jinak ta hra problémy snad, dámy a pane, oficiálně nemá. Ne velký, ne známý a tak dále. Dobře, tak se na ní podíváme, dámy a pane. Area 51. Zatím to ani není nějak důležité, ale prosím, všimněte si tohoto základňáku. Ještě bude hrát svoji roli ve hře. Jdeme, hoši. Jste na čase. Někde hoří. Já jsem náš specialista, budeme potřebovat skener. Pane, nemáte oprávnění do této oblasti. No, kámo. Jinak prý se, dámy a pánové, pokud je nejhůř, prý se hra dá dohrát bez jediného skoku. Někdo to psá, někdo prý dohrát celou hru bez jediného skoku. Tak, ale tak asi ne. Tak, zabrali jsme, dámy a pánové, scanner. Tak, než to uděláte, dámy a pánové, já si ho skenuju. Switch to your scanner, get a reading off that arm. Hned, Daniele. Dámy a pánové, tohle je náš velitel, vlevo máme nahoře záznamy, Anthony Ramirez, velitel, hazmat týmu Bravo, lidský vzorek a tak dále, a tak dále. Mitch Crispy Chrisman, lékař, takže já se můžu podívat. No jo, kámo, nikdo to zase neuložil do prdele. A já jsem Tomáš, kámo, já jsem to na Tomáš. Že kde je to page? Tak, použij. Dáme to dvakrát, tak máš jistotu, kámo, třikrát, jistě, není problém, kolikrát to budeš ukládat. Tak, x-ko, dobrý. Takže dámy a pánové, zlatý velitel a stříbrný lékař, to se bude dobře pamatovat. Tamhle ten jediný, co má brýle, jsou zavřený. Dobře, to nevadí.
Ten jedinej, co má na sobě, dámy a panové, brýle, tak to je nějaký technik. Syn Jack McCann. Spec na druhou vojska Hazmat Team Bravo, taky nějaký specialista. Prý určitě asi oskenuju. Oskenuju si mu toše. Pozor, není to mimozemšťan. Není to zombík. Není to ani Las Plagas. Ví, co to je, Ruan. Tak. Šipka nám někam ukazuje. Jinak, dámy a pánové, absolutně není problém něco ve hře najít, nebo to. Vpravo dole se nám ukazuje i malá čárka. A tady se postupně zvětšuje a zčervená. Tak v podstatě někde potom najdeme nějaký věci, které se dají naskenovat a podobně. Tak to teď nebudu hledat, to pak ještě ukážeme. Tak jo, ty seš. To je McCann. Christy je medic. A zlatý velitel je... Zlatý velitel je... Ramirez. Dobře. Tak už je, váš už známe, tak jdeme na to. Tak jo, prozkoumáme celou základnu, od zhora až dolů. Nemáme ale spojení a oni tam něco dole zničili. A nemáme páru, co chcou zničit příště. Za každou cenu musíte dolů. Ramirezi, vezmete si svoje muže do práce. Prozkoumáte to celé. Dobře, dva půjdou do tábora a dva se půjdou podívat na kontrabas. Dobře. Tak. Dámy a pánové, než já půjdu řešit teda asi nějaký kontraband. Oni šli do tábora se podívat. Dobrý. Tak než půjdeme řešit kontraband, tak se tady štopnu a podívám se na... Neboj, kámo. Hazmat Major Douglas, dámy a pánové, Douglas Bridgers GRF QRF velitel. Dobrý, nechvátáme ho, či nebo tohle. Žádná data. Zorek homo sapiens. Dobrý. No, jsi můj, pohoda kámo, co ty tady opravuješ, něco, nechceš posvítit? Ti to neutrhlo ruku, hele. Homo. Je to homo. Armádně najdeme asi hodně homo. Ano, to okýnko je zajímavé, kámo. Ano, můžeme se tak jako zjistěvat nějaký údaje technické a podobně. Nemá to absolutně žádný vliv, jenom se fakt dají, dámy a pánové. Chci proskenovat nějaký lidi, dokud tady ještě lidi jsou. Dokud mi to ještě sami dovolí je skenovat, tak teď máme nějaký information. Tak, jsem třeba bednu, to taky mělo něco říct, takže třeba. Ale kyslík, dusík, stopa, neznáme, zkusíme to změnit na plynovou nádrž. Se to hned, se nepostřeh, nevadí. Dobře, dámy a pánové, jdeme řešit kontraband, teď mají radost. No jasně. A nejpadá dobře, jo? Měl bychom prozkoumat oblast. Prostor střelnice. Tak, dámy a pánové, já vůbec nebudu dělat, že jsem nějak chytrej, ale našel jsem tady dokument. Top secret, tak to okamžitě vezmeme. Jinak dvakrát se nikam líst nedá, není to absolutně Adam Jason, nic podobného. Ale jako... Nic tam není, nikde nic, ani náboje, ani nic takového, není to proto určený, ale můžeme se tady blbnout. Jsem tam nedovnitř, tak kdo robí. Možná kdyby byl šikovnější asi, jo. A já tam se dovnitř. Tak počkejte. Nikam nechoď. Žádná data, nevadí.
Tak, máme dalšího kloučka. Synu, zastav se na chvíli. Mám muniča. Dobře, připravíme si weapon, kdyby náhodou bylo zlé. Běž. Ježišmarja, já se ho vypotím. Ho zmrdám utovanýho. Prdala, do prdala. Je tam teleportu, dáme po seru na něj, protože to tady víc jsem chtěl. Mrtvola. Ano, ne, dochytím, vydrž kámo, skenu si tady medvídka půl. Teda hoši, vy nejste moc kámoši, co? Nevolitele, no nebo. Já mu to neřeknu. Veskenujeme tuhle modrou nic. Modrou nic, dělej. A specifikace barelu. Získáno data a tak dále, dobré, dobré. Dobře. Pane Hýzle se chce hrát. Ano, když jste nalepený na předmět, tak nemůžete dělat nic. Pozor na to. Tak kámo, nevím, jak to tady prošel, no nevím. Držel jsem ho! Zmrde. Sar si, mám, že mi neupředíš jednu do prdýlky. Dalej, au! To nejsem já absolutní debil, tu. Až to spočítaný. Pedátore. Chlape, co se to tady děje? To je divná biotechnologie. Kapitáne, zavolejte chlape, jdeme zpátky. Co se stalo? Nic se neobtěžujte. Nic z něj nezbylo. Konec. A oni už vědí, co mají dělat, to rozsvícení, tak okamžitě pokruju pryč. A51BM. BOOM! Ano, to bude nějaký velký boom. Teda predátor. Dáme pane, máme samopál. Dobře. Se vyskanujeme zelenou krev. Dáme panové, něco jsem chytil. Doufám, že to nebude rýma. Já vím. Já už jdu. Tady je pan mrtvolka. A to je medic, dáme panové, to je prázdný medic. Dobře, zdrav, stříkačka, dobře. A já se zase nevrátím. Konec tudy rozhodně. On je trošku maximálně prkený, dámy a panové. On nedělá absolutně to, co byste od něj čekali, nebo chtěli spíš. On to nepadne. No, sorry. Time to go. Ano. Let's go, go. Dobře, přebijeme si. Nezavídeme. Data's coming in now. Let's take a look. Nějaký divný data jim přišly a měl by se něco podat, nevím, co mi nepobral. Vezmeme si medic, ano, plnej full live, vlevo. Jinak to asi odkrat musím, tam jsou munice, jenom munice, víceméně. Oh shit. Come on, this is for you. Time to go. Let's go, go. Ukážu, jak jsem ráda u se, vole. Asi
jsem se nasral. Velkem zdatně, dáme pánové. Neba. Jinak říkám, tady se opravdu nikam nic nedá, protože si tu teď hraju, tak si fakt teď jenom sám hraju. Ale mě nejde kámo, ten jo. A tu už mám taky nejde. Jinak ano, všichni americkí vojáci jsou neprůstřelní, dámy a pánové. Aspoň tady v této hře. Tak, vy už jste ready, že hoši? Dobrá práce, koule. Tam si tým a můžeš jít. Tak jo, jdeme najít zbylá těla, a nebo je. Tak, oni spravili elevátor. Elevation, wow. Jo, to víš jo. Tak pojďte, kluci. Respy, OK. We lost contact with Hastings Delta 16 contact. Hours ago. Před 10 hodin je mal. Godspeed, gentlemen. We're counting on you. Už je to 10 hodin, dámy a pánové. We hope you enjoy your stay at Area 51, America's foremost covert government resort and spa. Crispy, shut the hell up. Doufám, že jste rádi, že jste Area 51 na nejutajnější místě na světě. Ano, my rádi chráníme tajemství a vládní hluboko pod zemí. As we descended into the base, když jsme přistáli na základnu, zjistil jsem, jak obrovská je. Odcházeli jsme tajemství, divná letadla, hodně divných lidí. Virus byl designován proto, aby byl nakažlivý. A ty nakažlivé začaly nakazovat další. A přitom jsme měli hordu mrtvých, který nakazovali další. Řekli nám, aby jsme ujednali okamžitě a rychle. Ta práce fungovala. Ale virus stále pokračoval. Vláda neměla šanci a musela přijmout tvrdá opatření. Když jsme tam přišli my, už jsme nevěřili, co jsme našli. The scientists who work at Dreamland are rumored to be some of the most brilliant minds in the world. Ano, říkalo se, že ty, co tam pracovali, byli nejchytřejší na světě. A pravděpodobně mohli vytvořit úplně všechno. Za těmi dveřmi. A my je otevřeme. Díky mně. Horká zóna. Nepřátelé! Oši, jdem. What the? You has team Bravo. Vy jste tým Bravo. Potvrzuje. Jaká situace? Sotva se tu držíme, jejich pagodně. Potřebujeme se spojit s Delta týmem. Vyta se. Dobře, tepek je tam rozták. Jo, hodil bys nějaký granát. Mám jeden u sebe, dáme, panové. Čisto. Co teď? Hodně štěstí. To je všechno, co mi řekneš. No, to budeme, ale jako kámo. Svinil, malý. Já to jako prerozstřelím. Musíte mi pomoct! No tak, otevřete! Otevřete.
Tyjo, kámo, to je teda smyšná liposuce. A než se dáme, panové, zjistíme, co se stalo. Tak já bych si rád zjistil, jestli my fungujeme, protože... Nemá, panové, zase tady cítím nějakou temnou energii, absolutně, ale absolutně se mi to nelíbí. No, jakože live asi jo, ale nevím, asi... Mně stojí v okno, jakoby. Sorry, jako já vidím, že vy vidíte plochu, pohoda, ale... Já jaksi nevidím to, co bych rád viděl, že vy vidíte live, takhle. Offline, živé vysílání, to je hezké. Ne, to nejde mě zlužit, jo. Ty vole! Pohoda. Ta hra spadne asi, o to nejde, ale... Mně jde o to... Že vy spíš nevidíte. No dobrý, pohoda, tak spadla hra. To mě teď ani tak nezajímá. Mně spíš jde o to, že vy nevidíte to, co jste vidět měli. A já nevím, jak dlouho to trvá, nebo... Dobrý, dámy a pánové. Dobře, já ti budu, hele, kámo, věřit, že jsi to teda teď tomto. A to se teda počkám, hele. Kurva. Tak ještě ne, omlouvám se, dámy a pane, omlouvám se. Takže to ne. Kámo, na po čtvrtý to nepojedu, chápeš? Já chci vidět záznam. A chci vidět mimozemšťany. Tohle se mi nelíbí. A když se mi to nelíbí, tak to většinou nefunguje potom. Tak já se omlouvám, dámy a pánové, nevím, co se stalo, doufám, že jsme live, nová kampaň, pohoda. Takže já doufám, že to a můžeme jít horkou zónu. The scientists who work at Dreamland are rumored to be some of the most brilliant minds in the world. Voda. Učíme rovnou do action, ať už se hneme. You has team Bravo. Affirmative. What's the situation? They keep charging us. We're barely holding on here. We have orders to pass through here and link up with our Delta team. Incoming! To je slušný. Mě to musí jít dál na to, nevím. Pustý, ale já mám taky. Nic. Pohoda. Říkám pohoda. Looks clear. For now. Good luck, sir. We still have guys out there. Let's find them. You guys be careful out there. Dámy a pánové, já jsem mega moc pozadu se záznamem. A to je mě jebe. Je tak, kámo, doufám, že teď nebudeš mít problém. Já jsem kouzelník, ty vole. To prdel, já jsem si zase schodil, ale i ten OBSko. Tak to je ještě lepší. Já chci vidět záznam. Tak chci vidět mimozemšťany. No, to jsme teda hodně pozadí.
Tak. Dva. Tak. Ale ono to nespadlo. Ale pane, doufám, že jsme viděli, doufám, že jsme slyšet. A jestli ne, tak je to zasraný průser. Jinak dámy a pánové, někdo online, jsem rád, že jste tady, doufám, že se nebudete bát. Doufám, že vás nikdo neunese. Dělá se prdel, že ne? Píči. Já nevím. Mě to prostě, já nevidím to, co bych vidět měl a to mě začíná fakt silně srát. Jako já to vidím plynule, nebo jako já nemám problém, ale vidím to, co vidím, že nejde. Tak nevím. Hodný kluce je pohoda. Teda doufám, že to teda, dámy a panové, takhle nemáte, a doufám, že to vidíte normálně. Pokud ne, pište prosím do chatu. Vidím ho, můžeme. Dobře, dámy a panové, i přesto, že je to oburuční zbraň, můžu je nosit ve dvou nebo dvakrát. To samé pak platí i o pistol, myslím ne asi, ale platí to 100% pro brokovnice a další zbraně.